sponzorem tohoto let's play je internetový obchod hry.tojeporad.cz, ty nejlepší ceny v Česku. Ahoj medvíděta, mé jméno je Vuk a já vás vítám, ano, vidíte správně, u dalšího pokračování ze hry Guild Wars 2. Strašně dlouho nebylo video z Guild Wars 2 a já jsem to zmiňoval i v informačce. Měl jsem menší problémy s akountem tady a trochu se to protáhlo, díl než jsem čekal. Naštěstí všecko už je v pořádku, takže už se bude moc v klidu hrát. A já jsem na to strašně rád, jsem rád, že postava je v pořádku, věci mám zpátky. A všecko je tak, jak dřív. A můžete zase čekat pravidelný interval, zase jedno video týdně z Guild Wars každou středu. Už se to vrátí zpátky do starých kolejí. No, každopádně za tu dobu, co jsem tady nebyl, tak se změnila spousta věcí se změnila. V první řadě, když jsem se lognul, tak jsem měl opět zase bedínku, víte, že mám znova. Protože překopali celý achievement systém. Protože já jsem se, bude, what the fuck, co to tady je? Takže už jsem se tady trošku v tom hrabal. Zjistil jsem, že tady mám ještě, měl bych dostat ještě tady tu truhličku, to by měla být za těch 1500. A měl bych teoreticky dostat ještě jednu tady tu large, myslím. Tady tu jednu. A nebo to je už jenom tady ta, teď nevím. Každopádně dostal jsem jednu large achievement chest, tak to je už možná tady ta. To je blbost, to bych potom nemohl mít tuhle. No, každopádně získal jsem tohleto, získal jsem k tomu i nějaký skin, mohl jsem si vybrat ze všech skinů na jakoukoliv zbraň, tak jsem si vzal tady ten Greatsword. A chtěl bych ještě stavku, abych měl i do druhého. Do toho jsem dostal ještě plus jedna gold find. A každým tady tím bonusem za ty achievementy vidíte, že dostanete tady plus jeden ten gold find, plus jedna karma, plus dva XPčka, tak se vám to navyšuje pro celý account, což je teda boží. Víte tady ten skin, co jsem získal, ten se potom někam asi plesknu. Tadyhle jsou skoro dokončený achievementy, co mám, takže to je peckový, aspoň vidím, na co se mám zaměřit převážně. Tady to nějak divně rozdělili úplně jinak, trošku se v tom ztrácím, jsou zase úplně nový eventy. Našel jsem tady nějaký balon, který mu i směřu, tadyhle víte na minimapě, tadyhle jeden. Tak to se potom podíváme, už jsem našel jeden, byly tam nějaký věci. A trošku se asi na to koukne v příštích dílech, doufám teda, snad to neskončí. A vidíte, že se změnilo i tadyhle dole, no vy jste to už asi viděli dříve, ale pro mě ta novinka jsem to teda našel před půl hodinkou. A všechny ty tokeny, karmu a laurely, všecko možný, tak přemístili semhle do peněženky, udělali novou peněženku. Koukám, že jsem měl nějaký event, ani o tom nevím. Takže tady je všecko najednou, nezabírá mi to žádný místo v inventáři, za což jsem teda strašně rád. A mám tady dva baťušky, které se otevřeme. Tenhle to zobrazit jsme získali, což je taky podle mě peckový. A tady nějaký finishers. Podle toho, co říká v guildě, tak prej, to jsou nějaký finishovací ptákoviny do PvPčka, že tam zapícháváte ty nepřátele, tak to jsou, vám to dává nějaký bonusy, že tadyhle dostaneme rychlost, až se tady nějaký odemknout. Takže jako je to tady docela dost. No anyway, tamhle máme ten balon, vypadá jako teda brutálně awesome. Takže já se tam podívám blíž, jo, je tam trulička. Víte, že tam nějaká čestka je. Já když jsem na něj kliknul, tak mě to teleportoval do Divinity's Reach. Cože? Can I help you? Počkej, proč tam nemůžu, sakra? Oh yeah. Tady bych to náhodou jen tak bůhnou by to nešlo, ale šlo. Sice mají zavříno, ale... Ah, fuck. Tak ne, tak to nepůjde. Tam to předtím byla otevřená, ten balon. Čekej. Ne, nejde. Ještě něco píšeš. Jo, takže někdo se... Jo, aha, jasný, jasný. Já jsem debil však. Kus kripla. Tady máme event, který musíme eskortovat semhle, protože ona chce tady ty emisary. Takže jdeme semhle. Zatím si otevřeme tu bedínku. Sám jsem zvědavý, co v ní bude, takže počkej, já si hlavně nějak uspořádám itemy, abych viděl, co všechno mi padlo. Cvak, cvak. Ty král. Wow, 200 badges of honor. No, dva kopry, to se sem dělají prdel, ne? XP booster.
Dvě karmy, rozhodně nabereme. Tady nám to pěkně zobrazuje, to je peckový. Bedínka s Echiem rewardem, necháme tady. Dál mi padl PP Glory Booster, Mystic Forčky a Box of Fun. To jsem čet a to jsou taky nějaký achievementy, ale je to moc složitý. Tak to se necháme, to se myslím, že nám otevří a v tom jsou další nějaký věci do PPčka. Já si tady vemu teď tu druhou bedínku. Jo, za 15 dostáváme plus 1 karmu a teď tu malinkatou bedínku. A dostaneme ještě jednu za těch 2000, jo, 2000, 2500, ještě nemáme, to nemáme, logicky. A když tohle otevřeme, to tady by to měla být menší odměna, jasný, stovka. Počkej, XP booster myslím, že jsem dostal znova. Další tady to. A to je všecko. No, takže ještě se vezmeme tady tu, jo, další tady ty. Takové. Jo, a teď jsme se dostali k tomuhle, takže dostali jsme opět zase velkou čestku, takže obsah by měl být úplně totožnej. Ale já si teď vemu stavku. Já jsem si předtím bral, aspoň myslím, že chci stavku, nebo chci hammer. Ne, nechci hammer. I když, ne, já jsem mu stavku. Stavku, jo, stavku, tečka, accept, ano, chci. Tak, ještě tohle otevřu, tak by mě padl úplně podobný věci. Úplně podobný věci, zase tady ty ptákovince. Jo, tohle mi zmizelo. Karma. Crafting booster, karma booster, 3 magic find boostery. No, já si myslím, že jsme se docela jako nafarmili. A tady to, no, na tu stafu. Zase když získám tady to, tak dostanu heavy achievement chest. Což je ještě větší čestka, kde toho bude ještě víc, takže masakr. A jo, koukám, že tadyhle jsou další něco na výběr. A jo, tadyhle u 4000 si budu moct vybrat znova další. Počkej, ale shortbow, thunder. A zase si, jo, zase si budeme moct vybrat jakýkoliv, takže na 4000 se budeme mít. No až přestanu plácat, to se plácám asi kraviny, že jo. A vydáme se semhle, hej. Come here. Pojďte. Holky, au. Oh. Taky to dlouho jsem to nehrál. Jo, máme ečí. Jde nám to pěkně. Takže je zase nějaká super čupr akce. Tak, hele, co ty tady? Au. Hele, jako. Neskoušej. Plesk. Tak. Tebe smetu. Ať mi tady nejskříš. To nejskříš mi ze zadu. Hele, už mi tady plácá někdo. Hele, ten je můj, jo. Ani na něj šahy. Tak, děkuju. No, tak ještě tady toho bůvola zabijeme. Plesk. Tak, a jdeme je oživit, protože ty mají dojít tamhle. Ještě jim oživíme ty strážný, aby ho měl kdo chránit, chudáka malýho. Tak. Víte, že tady mám ještě bombony z toho Dragon Bash. Ještě Dragon Bash vůbec? I don't know. Kdo ví? Historical, tak ne, tak není. No, aspoň něco. Wow, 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 wow. Vy jste se nám tady vyrojili, chlapci. Jo, útočí, chtěl by to dát nějak k sobě. Ale to je třeba takhle, no. Máme tady další veterána. Ale pojďte ke mně. Já vás také přitáhnu pěkně. A odběhnu od nich. Moc chytré. Už teď zbývá jenom veterán, to moc ne. Koukám, že tady to se umírá ve velkým. Nevadí. Tak uděláme plamínky. Tak. Nějaký loot? Jako já bych chtěl něco z něj třeba dropnout. Vobrat ho o všechno, co má, když už se taky dovoluje. A prodat to na černém trhu. Oh, to by bylo awesome. Tak prodat. Prodat. Pff, kecám. Oživit. Všecko vylutovat. Bedínky mi padly, ne? Nebo bedínky. Tady ty pytlíčky. Tak jdem, nezdržujeme se, tamhle potřebujeme k banoulu, chci tu truhlu. A chci kus achievementu dalšího. My teď musíme naštívit 5 tady těch balónů. Nevím jako v kolika oblastech to je, já jsem to našel tadyhle v tom. Na Lions Arch a Gradana Fields. Našel jsem tadyhle někde jeden. Možná, že tam byl aj ještě jeden. Tak poběž, vem to zkratkou tady, neobíhej to. Jo. Oh, what the hell? Jo, to už je hotový?
Jo, tak jsou to otevřel asi. Jo. Děkujeme, děkujeme. Jdeme si to vyčořit. Celá truhla jenom pro nás. Ha, ha, ha. Tak, ukáž. No jasně. Kamínky a ptákoviny. Víte, travel to Identity Reach. Ale to my nechcem. My chceme jít, ještě tady jeden balón. Podle minimapy. Tady je. Tak já se sem portnu, abych byl blíž, doufám, že tam bude taky nějaký event. Aby se měli o zábavu postaráno. A nevybírali jsme jen nečinně truhličky. I když, taky to není jako docela slušná činnost, že jako chodit, lootovat. Co tady máme? Bank access, no to je strašná krávovina, to vůbec nevyužívám, to mám plnou banku. I když možná bych chtěl, kouká, že mám tady ty boxíky dva. A common bound, takže myslím, to nepomůže. No jasný, takže on tady chce pomoct s tím šampionem, tamhle. Už tam někdo řeže, tak já mu tam jdu pomoct. A tady se chudák kresuje, hele, já ti pomůžu, co ty na to, jo? Já si myslím, že budeš rád. Není zač? Tak, hello! Tak, wow, hele, neházej, jako kulhá parchan. Ty kráso. Tak jsem čekal, že bude trošku jednodušší, no, a jako on háže jak blbec. Stony shield. Jau, au. Hejbej se, no. Tak, kde seš? No, ne. Ty kráso, tak to je dobrý debil. Už to není prostě tady všichni tak mrtví. Au. Ou, oh, ou, oh, ou, oh, pryč. Zasek jsem se tady mezi bedínkama. Jo, teď dostává. Teď dostal dobrou. Někdo tam zakořenil do země. Už dlouho nevydržíš, chlape. A plesk. Ho, zemřel mojí rukou. Ne, tak on se zdál debil. Winner Ench, počkej, další truhla. Za co to je? Bonus chest. Wow. Fajn, tak někam by to spadlo asi do inventáře, že jo? Trofej. Nějaký vstupní tiket? Do něčeho? Uchy do čeho? Či dá se dát takhle? Tak, nedám. Fajn. Otevře si čestku tady. A koukneme, tady mám ještě nějaký křídla z toho. Tak moment, tak já to také uspořádám. Jo, to jde dát pryč. A už máme plno. Tak vyhodíme tohleto a lootneme tohle. Tak já se ještě kouknu do achievementu, co tady máme. To bude Living World. Tohle to není ono. Tady, Queen Jenach, Jubileum. Tak, máme... Jo, eskortovat ty lidi k těm balonům to, a zabít přitom ty blbce, to jsme udělali i 10. Dostat se na vrchol těch balonů, to jsme se dostali 3x. Tady, jo, porazit všechny 3 typy tady těch Queen Championů. A my jsme teď porazili toho prvního. Takže ještě někde budou další 3. A zabít 50 pirátů. Asi. Ještě tady mám nějaký to. Jo, další. Transporty. Takže ono to je asi jen v krajtě. Tohle to, podle toho, co tam píšou. Takže budeme běhat jen po krajtě nejspíš asi. Ještě si skočím sem dle, kouknout se, co je v Queensdale. Podle mě tam by tam měl být jaký. Jeden balónek. A když ne, pak ne no. Takže chtěl bych vyjačit ty bose. Už se na to vrhnout. Tak, jsme tady, jasný. Jo, přímo u balónu, no peckový. Líp jsem si to vybrat nemohl to místo. Tak, jinak ještě, ani jsem se nekoukal. Sakra, teď byl štěk menší. Do Trading Company. Jestli si teda načte. Vy mají vždycky takový chutí, že se nenačítaj. Tak ne no, tak se nenačte. Chci se podívat, jestli je nějaká akce. Lol. Jo, dobrý, tak. Oh, sakra. Zabij mi toho čempiona jednoho, co potřebuju.
Vydržte, nezabíjejte ho. Nenech se, nenech se. Já si chci aspoň bouchnout. Tak. Jo, dobrý, hitnul jsem si. Hell yeah. Dobrý, tak to jsem dostal. Já dostanu další ticket asi. Jasný. Takže budu muset vyhodit nějakou ptákovinu. Třeba tohleto. Tak, to už je druhý boss. Počkej, kam jsem to hodil. Aha, samhle. Fajn. Takže to už máme, myslím, že druhýho, tuším. Ukaž. Jo, jasný, druhý typ. No, tak blablabla, keci, ale že jsem tady otevřelo. Už není to třetí, jo, bylo by to peckový. No jestli, ten bude určitě v té poslední oblasti. Tak, plný inventář. Jak jinak. Tak, sakra, to bych chtěl někde prodat. Takových věcí, salvage item, wow. Takový věcičky. Come on. Nějaký ptákovinec, kde mám? Nebo tady mám furt ty šutry ještě z toho eventu, co byl před půl rokem, no to je poděl. Tak, ještě je tam někde nahoře. Balon je tady. Tak ještě tam skočíme. A já si myslím, že ten jeden jediný boss, co mi chybí, takže bude v tom Garden Fields. Počkej, já se podívám. Určitě krajte jsou tady ty čtyři oblasti. A v Kessizu jsme dali jednoho, tady jsme dali druhýho. Plus Arch asi se nepočítá, tady nevím co je. Takže podle mě ten poslední boss bude tady v Garden Fields. Ale... Já si skočím ještě sem dle. Tady mi už bude nějaký event taky. Já bych fakt potřeboval prodat nějaký ty věci, sakra. Já už to mám kam dávat. Jo, taky má zavříno, no. Tak hele, tak to aktivujeme. Jo, eskortování... Tady toho, jasný, jasný. Načkej, já to vemu tadyhle kolem tady těch. Já nevím, jaký debil, asi nějaký bug. Nastavoval si FPS, zobrazování FPS přímo přes hodiny, takže nevidí, kolik je hodin. Oh, Buku, jsi tak úžasný. Ještě si pamatovat tu klávesu, kterou jsi to vypínal, kterou jsem tam nastavoval. Goddammit. No. Podle druhých hodin, který jsou totálně nepřesný, tak bych řekl, že už točíme půl hodinu. Plus minus autobus. Nevadí, že to je další. Dlouho jste nic neměli, tak aspoň si užijete trošku další dílek. Tak, já prodám bordel. Prodám zelený věci, já teď to nebudu probírat, co je dobrý, co ne, co se mi hodí. Ale prostě prodám tady ty všechny modrý, modrý, no modrý asi taky, modrý a zelený itemy. 7 místa, to moc není. Možná si potom přivám ten bank access. Použiju potom. Zaučkej, on je mrtvej, ne, blbec. Počkej, prostě to nevzal druhou stranou. Zmatkuješ, zmatkuješ boku. Hele, tady prase dokonce, blízko. Nevím tam chodit, nepotřebujem prase. Potřebujeme tohleto. Nastavování trapy taky nechceme. To jsou samý boostery, ty jo. Tu na boostru. Počkej, koukneme se ještě. Hodíme si pod sebe. Tuhle tu. Like pro, umím chodit. Naslepo. Počkej, co jsem se chtěl podívat. Tady. Nevím, co to je. A nevím, co to je. Takže nevíme, co to je, ale máme to tady. Prostě nemáme, ale můžeme to splnit. To bude někde nějaký určitě quest, zase nějaký Lions Arch nebo Divinity Street, nějaká taková ptákovina. No jako musím říct, že když uděláme 4000 znova, tak to bude jako něco. Ale si myslím, že by to mohlo jít. Co pak tady má saláty zase? No, saláty. Sakra, než eskortem tady toho blbce, to bude asi trvat dost dlouho. No, ježiši, oni se tady třískají s tím veteránem. Oh god. Plesk, plesk. No. Pomohl jsem vám, hoši, já si myslím. Tak, pozvedat je, myslel jsem mrtvý, to jsem si mohl myslet. Tak. Počkej, připočítával se mi to vůbec, určitě... Tadyhle někde se mi to dávalo. Echelon's Complete 1, Ball Tower 1, počkej, 1, no fajn. Winners and Champions je jasný, 10 kilů, 10 kilů. To počkej. Jak se přemyslím, dáme nahoru, abych je měl?
koukám, že tady je dokonce celý všechny achievementy zobrazený. Ten nový systém se mi líbí, ten je takový pěknější. Tak, ale já bych si chtěl zjistit, jestli mě to něco to dá. Fuck. Tak tady nás čeká mečí bitva, prej, jsem slyšel. Tak. Počkej, já si je přitáhnu k sobě. Tak. Teď to i roztočíme. No, moc pěkný. Tak. Ještě tady jednoho máme. Teď si podívej, jestli mi to připočetlo vůbec. 10, jo 20, 20, myslím, že jsem tady měl zrovna 10. Jo, ne? Nebo ne? Jo, ten už je mrtvý, tak nic. A jeden balon nám chybí navštívit. Takže tady to bude tady ten poslední. A on to má, myslím, že víc týrů, ne? Já vím, že vlastně si s tím solidně štvu, jak tady furt otvírám ty pitomí ječívy. Ne, druhý týr z 5, takže... Ne, ještě to bude mi hodně. A ještě trulička, ukáž. Aha, nějaký suvenýr z toho dostaneme. Teď z toho dostaneme, wow. Když splníme 60 achievementů, tak z toho dostaneme nějakou miniaturu, která bude poletovat kolem nás. Jej. To bude pěkný. Tak, tady trošku se o to postaráme. Takže si bouchneme. A přitáhneme si je všechny. Hodný kluci to jste, možná mezi vámi jsou nějaký hodný holky, a to už se ohled nebere. Piráti jako piráti. Přisám, tohle to už naposled to otvírám, už to otvírat nebudu. Jo, 25, tak to funguje. A je tady někde nějaký titul? Tady ještě nějaký Flames of Kraita. No já to budu koumat až v offu, abych vás tady s tím nebuzeroval a neotravoval. Mít půlku videa přes celou obrazovku screen s Echimu, který jsme můžete otevřít taky, je podle mě trošku iritující. Tak, máme otevřeno, splněno. Tak, hello. Tak, jak vysoko musíme jít? Asi až nahoru, že jo? Aby jsme dostali ten Echiv. Nebo otevřít tu truhlu? Asi otevřít tu truhlu, musíme. Jo. Wow, a nějaký... Rade jsme dostali. No, tak máme to. Takže já si myslím, že pro tohle video by to mohlo být všechno. Jak jsem říkal, pokusím se dohnat tu svoji ztrátu, co jsem měl. Teď už bude pravidelně každou středu Guild Wars, takže se můžete těšit. Takže fanoušci Guild Warsu, jásejte třikrát hurá, protože se vracíme. Někteří jste tam už psali do komentářů pod video, pod těch 5000, ať s tím nekončím, že jste to zase blbě pochopili, klasika. Ale nemusíte se bát, budeme pokračovat. Takže nezapomeňte naše webové stránky Facebook nebo Twitter. Pokud se vám video líbilo, dejte like nebo napište nějaký komentář. A pokud si chcete koupit Guild Wars 2, tak našlíte třeba herní obchod hry.to je poda.cz. Takže mějte se pěkně. Čau.